Krásko, mám teď práci. Chceš to skončit, jen to řekni. Jednou nemám chuť na sex a to chci skončit? Víckrát než jednou, co včera. To jsme byli v opeře. Nudila jsem se. Šukali jsme 3 hodiny, když jsme se vrátili domů. Zaplať pánbu. Proč jsi nepověsil ty srdce? Pověsím. Stojí u té zdi už spoustu dní. Nejsem si jistý, že sem patří. Myslíš si, že já sem nepatřím? Samantha, která se v lásce nevyznala, na to nešla příliš šikovně. Poslouchal jsem ráno předpověď počasí. O nějaký bouřce nic neříkali. Kde jsi byl o polední pauze? Stavila jsem se u tebe a nebyl jsi tam. Jedl jsem. Jedl? Žral koho? Viděla jsem tě s holkou na šteklích, co vybízeli k šoustání. Měl jsem salát a lososa. Ta dívka je obchodní partnerka. Nechci to skončit. Ale když budeš takhle vyvádět, doženeš mě k tomu. Promiň. Byla to designérka. Věříš mi, ano? Ano. Ano, věřím. Pojď. Píchá s nějakou jinou. Vím to. Jak by taky ne, ten chlap byl děvkař. A ty mu nezahejbáš. Světe, zbož se. Zřejmě to dělá v polední pauze, budu ho sledovat. O ježíš. Neboj se, nepozná mě. Mám paruku z řady Rákel Velšová. Rákel Velšová? Zbláznila se. Svůdnej sestřih. Na syntetický vlasy je velice přirozená. A proč to chceš dělat? Nemůžu dál kráčet po milostní silnici a mít zlomený srdce. Jestli mi zahejbá, chci to vědět hned. Samantho, jestli ho miluješ, nemyslíš, že je jistá naděje, že by tě taky mohl skutečně milovat? Šlohla jsem klíč jeho uklízečce, vloupám se tam a zkontroluju si jeho záznamy. Nemám peníze na kauci, jen abys věděl. Tady ji máte. Slečna svůdná ve své paruce. Snažila se přistihnout Richarda s jinou svůdnou kráskou. Jeďte za tím autem! To si děláte ze mě srandu? Jeďte! No. Po jedné jízdě taxíkem a jedné vloupačce se Samantha ocitla u dveří do ložnice Richarda Wrighta. Ukázalo se, že měla s Richardem pravdu, ale teď si přála, aby se mýlila. Tak, teď máš taky zlomený srdce. Do prdele, kdo to byl?